Tak už to, teď je kameruje všecko. Co ty myslíš? Nech ti ukážu. Už jede? Jo, Pavel jede, no. Veze nám rybu. Jo. Není tě vidět. Co? Jsi schovaná. Za malej. Tě natočím jak... Tak, tady vidíme kamaráda, co chytil nám krásnou rybu. Takovou malinkou. Ty vole. Pěkná. No. To je super. A to střel z harpunu, jo? No, Marky. Zase na vraku tam. Aha. To začne tahnout někam, no, ale to zase není až tak velký, aby tě to zvlášť, když máš tak dobrý střel. Jakou největší střel? To je největší. Ne, otoču ať z boku, ať vidím. Krása. Kolik to má, 15 pound? Že oni žijou v páru, to byla samička. No. Že ten sameček za mnou valil tak půl cesty furt kolem ní, kolem té harpuny furt. Nekeci. Takže asi toto, no. Já si tam takovou hodinu tragédii. Ty jsi hrozný, no. Já si to nevidím, že tam je. A myslíš, že to vadí? Nejde, to byl nějaký kurevní určitě. Ale... Nebo to je samička? To je díra. To je Jack. Marky, ale tam je slunko. Marky chytila tu velkou rybu, takže se díváme na ní. Hubu tak otvíráš. No, já se bojím. Tak to bude? Picasso, pojď. Pojď, sedni. Ne, nech to, stůj. Jo, mám moc otevřenou hubu, že? Jo, moc mele. To je pěkná fotka. Jo. Ty říkáš, že potom, že to je moje první ryba? Obraťu tak, aby bylo... Časo. Jo, sedni, tak. Super. Sedni. Milanův úlovek. Milanův úlovek, no. Můžu se s tím pochlubit. Tak, a kdy jsi byl na rybách ráno, nebo? Dobře. Kdy jsi to chytil? Jo, tak... Jo, tak to dobře teď, no. Je, no, teď to drž, tak? Ukaž, jak to tam, ukaž, jak to natočím zevnitř. Otevří žábra. Co chceš to? Zuby tam má, nevím. Já jsem myslela, že má tam má jazyk, to jsou tvoje prsty. A co to je za značka teda? Wow. Vypadá jak jazyk. Vypadá jak jazyk, podívej, je tam válec. Počkej, jako vás dva, dvě huby. Počkej, ale natoč do kamery. Pozor. A teď tak můžeš aj. No prdele, to je pěkný ulovek, no. Ukáž? Tak, takovou rybu jsem ještě nechytil. Tady. Ale na slunku jsem chytil 15 kg. Je tlama. Pásky, jde to kluci, jo. Klobouk. Ahojte. Ahoj. Jeďte opatrně, ale moc neprajeste. Jedou do obchodu na pivo. Na pivo. Picasso. A je to ticho. Všichni odjeli. My jdeme vařit rybu.
maso, co tam je? Odjeli kluci? Vildo, jdem? Pojď. Dneska je sobota a prší. Zasvítí sluníčko a zase začne pršet. To spravil? Ne. Ještě ne. Na letišti rozmontovali celou harmoniku, že? Jo. Do šroubku, ne? Ti to všecko rozebrali. Celá rozebrané byla, komplet. Ale neposkladali, to nejvíc problém. Hledali bombu. Jo, bombu hledali. Bombečko. A se zapálilo. Cesta po ostrově. A tady jsme si to pokrojovali. Na byli máme. Tady máme oceán. Sama príroda, samé palmy. Tu je malá reštaurácia. Doma, zomoro sami. Prasete. Pomník jedného prasiatka, ktoré zdochlo. Thank you.
Hrajeme to jaký zpívem. Celá krčma je z bambusu všetko. Jsem se plodil z bambusu. A Renda je z bambusu. Času, protože ta Siniro vezme tak hodinu a půl a všechno začíná vyplazet, že musíme na ní najet uvazený vodky. Kolik je hodně a už bude spíšení už. Kolik je hodin, Milan? Za 5-4. Co? Víš, teda si nedá už. A teď vypneš? Tady nemůžu hledat, jsem. Můžeš i tady vidíš. Nevidím. Rozumíš tomu, kde jsi? Red červeně, jo, teď nahráváš. Tady je červený hledáček, jo. Tady je černobílý teda. Vidím. Ale teď ty nahráváš, protože ti si lidi zvednou. Já vidím. Běžte, jeden půl. Toto. To nejede. Jak jsi zubáček. Kone, tady je smradu. You are a beauty. And you smell very nice too. Now, this one's for me and this one's for the animal. Don't open it. Oh, no, don't open it. When he jumps up, you see like how the little one is? Yeah. But the big one, when he jumps up, you just put it in his mouth. He jumps? Pour it in. Just, no. Which just like one? The whole thing is enough? Ah, oh, you should have it. Wait, wait. You don't open it. Yeah. We both first. The big one? Mm-hmm. Oh! Oh my! That's pretty big, Chris. You are right. That's tasty. Go up to Oreo. I'm going to pay on. That's gorgeous. Mami, počkej, jak to hážu. Počkej, já jsem se ho lekla totiž. Is it gonna catch it? No, you gotta put it in. Inside. Just put it in. No, you can't. Oh, you gotta put it in now. Yeah, just put it in. No, no. Yeah, he'll open. Put it in. He'll open wide. He won't bite you. No. He doesn't bite. He's a patient. I can't. Can you do it? He's a patient pig. He's so patient. You're always in the beer. You want it, don't you? Good pleasure. Hey, glasses. Glasses. Oh, I drop them? Yeah. Okay. Oh, they're getting beer on them. Can you clean these off for me, please? Can you? Oh, yeah. Oh, you sick. Okay, give him a hug. Give him a big hug. Oh, it's no alcohol. Tady chrápe ještě jedno. To není alkohol. Ježiši. Yeah. Oh, tak ten asi ožrali. Jeho tam. Tybe už zalezl. Mně se toto všechno vychlastalo dneska. Ale on...
No teď beru to vlastně, podívej se. A co to vlastně je tady tu? Počkej, ti řeknu pak. No tak mluv. Jo, no tady to má černý, tak to všechno udělané, má tady všude flašky. A on když vidí, že tady přijedeš, tak on chce, abys mu dala jako tipa tady do té flašky. No, okej. Okay. No, tak mu třeba dáš tam dolara, no. Tak mu tam hoď. Jo, něco tam mu dáme, no. Jede. No prostě to je... Ser, jeď. Ser. Muzika, ser, ne? Jeď. Ser. Kašli na něho, jo. Je banány. O, no je. Hej, ty jo. Nestačil víc, tak... Ser, sami to domorodci, černí domorodci, jo. Dívej, tam je můj pes. Jo. Žilý pes. Kolik kokosů. O, tady jsou kokosy, podívej se. Wow. Tady sami kolik psů. Same kokosy. Ale ty by byly dobrá. Jau, au, au. Mě ruka bolí. No, kozy máme tady tež. Já mám ruku zvedlou a černou mi mávám. Dívej, ještě nějaká. Jako se dělal na kamere, jak jsi spadla. Ty jsi to točil. Jirko, ber to sem. Tady pojede Milane, já se rambu. Jo. Kurde, jak mám stát a čeho se mám držet, no tak... No tak dobrý, dej, já to budu filmovat. Jo. Tak budem filmovat. Budu tam? Co? No tak určitě nebudeš teď. Ne. Krásné more tam, pozri to. To je super. Ale je zamračeno. Je, yeah. Ale je vidět. Kameruj, no. Já padám, drž mě. Vždyť tě držím tady. Wow. Drž se, drž se. Držím. Drž mě. Držím tě. Juj. Máš to? Zatím jo. Pojď.
Tam je oceán. Vidíme vodu. Voda, voda. Voda, sama voda. A není vodka, ale voda. Zachranáři nebo něco? Jdem doleva. Tam dozadu, až za těma horama, tak tam se jde na ty jezírka, takový výlet. No. Můžeme tam jít někdy. Tady znají. Tady no, tady můžeš. To je, myslím, přestává noc. Ale to vezme víc času, víš, dolů. Jo. Tam projít, tam je obrovský bazén. Takže toto je velký hotel, hotel jo. Moc drahý, jo? Jo. $600 za noc. $300 na noc, je. Hotel. To? To je... To je pěkný, jako jak půjdeme dolů, tak to uvidíš, to. Aha. Pláž, je tam pláž, no. Jo. Velké vlny. Na té straně jsou jako větší vlny, protože ten oceán je, jsme chráněni na té naší straně, aha. Tam máš furt. Tam je to město, jo? Tam po té levé straně. To není město, toto je tak jako mezi Frederiksten a Kristiansten. Aha, aha, aha. Rozjel. Ale rozjel.
Jak se to jmenuje? Karambola Resort. Karambola Resort? No. To je to vlastně to ty červené střešky, jo? Tam jsme stáli, vidíš? No, jsme stáli, no. Vidíš, a Majka tam vždycky vleze dolů. Kde? Počkej, ty ukážu. Jo, jak vlezla. Jak je vyšetřená. Jde dolů tady? Jo. Kam dolů? Já nevím. Ne, dívej. Vlastně no, dál, počkáš prostě. Tam nelezu. Kdyby se rozběhla, tak by letěla. Ken Bay tak... je tam... Ken Bay, vidíš tam ten výběžek? Ten, tak před ním, tam jsme... Tam. Aha, jo. Tam jsme se vlastně dívali na ten výběžek. A tam dál, přímo rovně dozadu, je nejvýchodnější bod Ameriky. A tam jsou ty jaderné, ty... Jadrové je to. Z vrchu chceš. Nebo aby tam byla vidět karambola. A celá jenom do půl těla. Ty nebudeš celá, chceš mít karambolu hlavně, ne? Je za chvíli se začne koulet. Ty není vidět. Za chvíli začne koulet, ale. Uj. A já tě beru celý čas, takže. A na co? Zátež. Ještě jednou? No, teď. Pro kamarádku. Pro kamarádku. Černou. Taky. Milane, chceš? No. Ne? To určitě byla nevýhoda. Já mě nedělám pro vrchu, to tobě možná. Tak jak já se na co? Kde? Rozměrnou dřinu. Bolí to od ona jak nebo? A bolí. Už cítím to.